Dobrý večer. Je středa 8. května a já vás vítám u losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Přeji vám hodně štěstí. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 44, 70, 10, 37, 43, 49, 58, 73, 42, 25, 23, 59, 50, 48, 21, 57, 68, 54, 8 a 9. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. ...908-386. Vážení televizní diváci, dnešní losování pomalu končí. Já blahopřeji všem výhercům a zítra se budu těšit opět na viděnou.